tam nejsem skoro vidět, nevím proč, protože to natáčím jakoby obráceně, protože to bude moje poličky, které vypadají nějak takhle, pod poličkama, tam. Takže jdeme na to. Začneme pod těma poličkama, můžu si sednout. Buď ticho. Tady mám pro Sullivan's Families domeček, potom ty dva farbiky, které tam zbějí, no. Tak jdeme na sem. Tady mám aprilové dobrodružství, tady mám ty já tady děvčičko. Tady se mi nechtělo dávat do dejvíček. Tady mám. Tady jsou pečopáčce. Tady jsou pečopáčkové domy, tam jsme ještě něco vidět. No, že mám nějaký zámek a nějakou tašku. Tak, a ještě vám chci ukázat jednu změnu. Což jsou tady ty poličky, což ty taky můžu ukazovat, když to jsou takové skřínky. Tady nahoře mám prostě penál, modelínu, tím mám dole fixer, mám třeba lepidlo, tarkuas. Tady mám 1, 2, 3, 4, 5. 5 violet časopisů, tady mám nějaké blbosti, to tam ani nemělo patřit. Tady mám na vyrábění, no, což to není moc vidět, ale tak já to přece nemůžu. A kdybyste si mě dali taky to z Lidlu, nevím, kolik to stálo, protože to byla můžka, vějíř a toho na vyrábění. A je to úplně super, bratr to má akorát, že v zelené. Takže to mám bílé, ladí mi to k pokoji. To víte, já mám tady skoro všechno bílý v tom pokoji. Bílé poličky, bílá deska stolu, takže to máme docela. Ale zelený pokoj. Potom nějaký silikoníky, nálepky a jedno pečopáka. Tady mám sešit, tady mám dole tetovačky violet. Ježiš, já to natáčím hrozně, takže to není vidět, takže omlouvám se. Tady jestli jste neviděli ty silikoníky, taky se samolepka. Tady mám Deník Forever, Love, Violeta, já jsem se z časopisu. Co říká, máte tetovačky Violeta, obal na telefon a sešit. Padej. Tady mám takovouhle krabici, na který mám Exceso. Exceso, Successo. Vidíte, třeba tady mám se starýma motorkama, autama prostě. Možný Exceso. Už jsme dlouho nehráli s bratrem Pexeso. A double. Takže ještě poličky tady mám. Cčka a DVDčka, takže je třeba Krištof, Katy Perry, tady jede mašinka, pohádky a takovýhle DVDčka. Jede Mašinka, kouří se komínka. To by bylo se dnešní video vše. Doufám, že se vám video líbilo. A slibuji, že budu zítra natáčet video s Míšou, ale protože u nás bude, takže čau čau!